Takže ahoj Nogi, vás zdraví lidičky, takže jedeme Call of Duty Black Ops, jedeme ho zase po netu. Ježíši, jsem to zazmáčkal. Pokaždé, když jdu hrát, tak zmáčknu nějakou cipovinu od Steamu, tyjo. Nechápu. Hoši, chtěl jsem vám říct, tyjo, dámy a paní, že prostě... Já jsem koupil 3 losy. Za 50... Každý stál 50 korun. A prostě 3 losy jsem koupil za 50 korun a vyhrál jsem 3 kila. Úplně na luxus, takže to je fajn. Ale jako to, sice je to už starší, jakože věc, co vám teď říkám, ale tak to je jedno. Tyjo, ne, byl jsem si vyřídit věci na úřad, jakože, úplně v klidu, víš co, byl jsem si vyřídit věci na úřad. A teď se mi chtělo, víš co, náhodou, do prdele. Náhodou srát. Náhodou srát, víš co. To je oblí ten celý posraný, zasraný úřad. Víš co, na luxus, všecko v klidu. A vole, oblí tam celý úřad. Od zhora dolů, všude lítám po úřadě jako kokutek, hledám WC a WC hajzl nikde. A já jdu za paní, klepu na dveře. Jsem tady správně. A říká, no co potřebujete? A já říkám, já hledám WC. Přijdu k hajzlům a na dveřích napsáno, WC mimo provoz, nebo mimo provoz a já mhm. A já se já potom paní říkám, o to se mám vysrat na podlahu. Ne, ok, ne, to ne, ale tak jsem letěl jak pínisek do restaurace na hajzl. Tam šel nějaký děda, ty vole, tak jsem počkal, než se tam vysoká vychčije, vole. Tak šel vychcel, šel jsem já na hajzl, víš co, a potom jdu z hajzlu. A normálně, já jsem se jenom otočil a ty záchody se sami tam spláchli prostě a zlekl jsem se jak cip. Kam běžíš? Parchante, do hajzlu. Dneska to nedávám, docela. Minule jsem to dával, ale... Tady to kolo... No takže prostě takový příběh, prostě když se chce nogy musrat, tak to je těžký problém. To se člověk potom aj docela bojí si fakt usrat. Ne, dělám si prdel, ale jo, fakt že jo. To je píčusek, vole, hej, tady to kolo, tam píčusek, množíte se, píčo, jak králíci, kurva. Z každé strany, píčo, jeden bazík, vole. A potom, píčo, to bych musel tak, ty píčo, abych je dával, fakt, bo na to chytám docela nervy, vole, zlaté CSGOčko, píčusko. Já půjdu s tebou, kámo, bo zase tady tohle kolo úplně totálně projedu, píče, kokot, vole, jak jsem úplně totálně noob, vole, to neumím, úplně to trolím jak šulín, píčo, neumím to vůbec. Úplně k hovnu, ty vole. Píčus. Dal jsem ho, sundal jsem ho. A někdo po mně sere. Nádherná. Se nenechám odsrát, vole. Když jsem se rozjel, už jsem na tu hru přišel prostě. To je píčus. Toho jsem si fakt nevšiml, ok, no. A měl bych si ten nick změnit, ty vole, na Steamu, měl bych si tam napsat nogy. Mám tam Ken blog jak nějaký blbeček, vole. Kdybych tam chtěl prostě svoje jméno, svůj nick, prostě svoje, prostě nogy. A ne nějaké sračky, ví jak. Do píče. Hej, ty vole. Já neumím dávat normálně na první šup hetky, kdybych dával hetky, tak jsem úplně někde jinde. Já prostě neznám tady v téhle hře ty pozice. Dík, půjčím si to na chvilku.
To je pičusek, vole. Já to nedávám, prostě to Call of Duty, vole, dívej se na moje skore, jo. Do prdele. No, nic moc, jsem zase na posledním místě, koko, vole. Co se děláš, prdel, už? Za mnou nikdo nešel, vole, celou dobu, pičo, narazil. Tyjo, docela se mi seká tam již ten kabel, vole, úplně mě to rozčiluje, kurva. Cože? Já jsem si říkal, doplně furt celou duši. A to je můj? To nic. Já prostě neznám ty pozice v té hře, to je problém. Prostě CSGOčko je prostě asi tak nejlepší pro mě. Protože tady to fakt neumím. Kdybych znal ty mapy tak jak to, já jsem zvyklý. Tady tuhle mapu už jsem raz hrál prostě, natáčel jsem to. No vole, to mi říkej, já do něho peru jak chuj. A nic, on do mě jebne a už jsem v půči, vole. Si až srandu. To je docela bullshit, no. Vole, to já to neumím tady. Prostě to neumím, ty. A jsem rád, že mi FPSka je úplně v klidu, ty vole, nevím, co se stalo. Já totiž někdy zapomenu... Hajzl, máš to. Někdy zapomenu si... No, to je píču, vole, já někdy, vždycky někoho zabiju, vole. A píčo, další čurák, vole, mě zajebe zezadu. Hej, pa, já to chytám nervy, vole. Mě to pesere tady toto prostě vždycky, vole, pokaždé se mi toto stane. A moc nás tu asi není, že? Nebo jo? Ale jo, je nás tu hodně. A já jsem zabil jenom 3, vole, a... No, pičo. To jsem co, pičo? No... Hej, nechci být zprostý, zas prostě, omlouvám se, jako zas prostě slova, ty vole, ale toto je moc. Toto mě úplně rozčiluje, vole. Já do něho jebu, všimnu si ho. A on mi asi dá headku pravděpodobně a už se v prdeli, protože já to jinak nevidím. Půjdu tady s tím chlapíkem, pičo, tady s tím borcem. To je pičus. No, ok. Si ten počkej, no. No, dobrý. Final kill, jo. On odebil granátem. Tak jo. A docela by mě zajímalo, jak se tady dávají ty skiny, jestli se to kupuje, nebo co se s tím dělá. Tyjo, zabil jsem malo lidí, moc mi to nejde. Ale jo, máme tu aspoň... Shut the fuck up! Jsem o do bitch. Tady tu mapu prostě jedem, pane bože. Jsem o do bitch. Tady tuhle mapu, jo, jo, tak by byla dobrá. Tak počkáme, uvidíme, dal bych ještě jedno kolo. Tam tu mapu se ještě ne, to by bylo dobrý. Tu mapu neznám, ale to je tak zase docela nevýhoda. Ale vypadá dobře, jakože. Mám 325 bodů, jo, tak... A jsem na třetím místě, cože? No mě by zajímalo prostě, jak se tady v té hře dávají skiny, jestli to potom dostanu, nebo co, nebo nějak, jestli se ty zbraně vylepšujou. Zatím jsem to ještě nějak nepobral, jako ještě jsem to zatím nějak nepochopil, nebo tak. Tyjo, tady ta mapa, to je jak z CSka, tyjo. Tak ta tu jsem teda zvědavej, no. Tyjo, sprše, kurňa, měl jsem si hlavu. Raný šampon mi vletěl do oka, vole, mám ho celé červené, jako upadnout oko. No úplně luxu, jsem úplně spokojený, vole. Takhle nice, něco jsem více 15-ku zjandera, tyjo, sračka možný, vole, zlatý Dirt Rally 2016, prostě. Totální sračka. Totální dvě sračky to rally, fakt Dirt Rally je nejlepší, vole, to jako vůbec. A i když jsem měl Early Access, prostě když jsem měl zkušený, si teda nebyla ještě dodělaná, vole, taková alpha, taková beta, jak kdyby
tak to bylo prostě lepší než ty ostatní nové. No, asi tak. Tyjo, na tu mapu jsem úplně zvědavý, hoši. Tak jo, nobě se s váma loučí. Takže se mějte, ať se vám v životě a daří a dělejte to, co vás baví. Mě třeba baví natáčet videjka a bavit lidi kolem sebe. Takže se mějte. Takže ahoj.